Já vás tady všechny vítám na... Oficiálně se ta sekce jmenuje počítání a ukládání. Musím přiznat, že nevím, kdo vymyslel ten název, ale je to v podstatě pokračování našich seminářů Metacentra, které jsme v tuhle chvíli připojili k celé konferenci CESNET, tak abyste měli šanci vidět něco dalšího. Mým úkolem teď je jenom udělat nějaké krátké intro, co se vlastně bude dít, a pak zase kousek budu vyprávět až později. Kdo tady byl včera, tak ví, že já jsem včera měl nějakou přednášku základní, co je vlastně Metacentrum, co nabízíme, co děláme. Sliboval jsem, že se pokusíme se neopakovat pro ty, kteří tady jsou oba dva dny, tak aby neslyšeli ještě jednu a to též. Takže včera to bylo takové obecnější, co děláme, kdo jsme. Teď bychom mohli v některých kousích se pustit trošku do hloubky a říct vám pár techničtějších informací o tom, co se zrovna děje v té oblasti. To, co jsme vybrali, jsou nějaký mezinárodní kontext, protože aspoň někteří z vás se určitě si všimli všech těch European Open Science Cloud Activity a podobně, a k tomu jsme připojili svůj nějaký reportík, co vlastně děláme my v nějakých mezinárodních projektech. A pak tady zazní krátičké přednášky za jednotlivé části něčeho, co se teďka jmenuje eInfra.cz, což je v podstatě do jisté míry dobrovolný, do jisté míry ministerstvem přikázaný pokus sjednotit ty tři e-infrastruktury CESNET, CERIT, IT for Innovations do jedné, v tuhle chvíli alespoň do jednoho projektu www, ale tak se snažíme v tomhle světě trošku žít, takže i tady jsme chtěli, aby zazněly krátké reportíky za všechny tři tyhle organizace. Tradičně jsme vám k tomu přidali krátký reportík za datová úložiště, protože většina z našich uživatelů rovnou aktivně migruje data do datových úložišť. Byť David tady ještě není, ale on to má až po přestávce, takže to by měl zvládnout. A pak jsme vybrali pár kousků, které si myslíme, že vás zrovna budou asi zajímat. Tady je to něco, co zase povíme o té naší cloudové instalaci, něco speciálnějšího o tom, jak nasazujeme náš systém Perun pro implementaci elixírového AI. Tradičně jsme tam přihodili pár přednášek od našich uživatelských skupin, abyste viděli zase, na co se vlastně používáme. Máme odpoledne dva hands-on semináře, ty jsem tady zapomněl připsat, hned po obědě, dokonce si myslím, že jako v půlce oběda začíná nebo něco takového datová úložiště, ty to mají dlouhé, ty to mají celé odpoledne, metacentrové hands-on začínají vlastně až po odpolední kafe pauze. A co jsme si jako zase tradičně přidali, je nějaká přednáška od nějaké firmy, která nám tady představí technologie, něco, co nás zrovna teď zajímá, s čím se stejně zabýváme. Tady to budou, tenhle rok jsme si vybrali NVIDIA karty a NVIDIA Cloud, protože to je věc, která samozřejmě i u nás je aktivní a živá. Víc já v tuhle chvíli říkat nebudu a předám slovo profesoru Matiskovi, který vám povypráví o tom evropském. Tak jo, takže já vás tady rovněž všechny vítám a zdravím a já budu mít přiměřeně krátkou úvodní přednášku, která nebude technická na rozdíl od těch ostatních, které by měly být trošku podrobnější, a v podstatě se pokusím něco říci o tom, co Mirek naznačil, to znamená jednak o eInfra.cz a mezinárodním kontextu. Já začnu tím mezinárodním kontextem a to tím, co se vlastně děje v oblasti, která se nás přímo dotýká, a to nás, myslím, primárně Metacentrum, to znamená systémy, které poskytují nějaké distribuované výpočetní a k tomu přímo používané úložné kapacity. Evropský kontext posledních 5-10 let směřuje k jakési integraci toho, co vznikalo v jednotlivé záležitosti, ať už na národní nebo na mezinárodní úrovni. A jedna z věcí, která je na té mezinárodní úrovni momentálně zcela prominentní, je právě ten European Open Science Cloud. A vedle něho, nebo spíš komplementárně k němu, to tady zmiňuji jenom tady, jsou takzvané FAIR activity. FAIR znamená snaha zajistit, aby data, která vznikají v rámci jakékoliv vědecké činnosti financované z veřejných prostředků, aby byla takzvaně findable, accessible, interoperable and reusable. Jinými slovy, aby tahle data někde ležela, bylo možné je najít,
i poté to třeba ta výzkumná skupina už svůj vlastní výzkum skončí a jenom po ní zůstanou nějaké výsledky, které jsou třeba zmíněny v publikacích a podobně. Aby tahle data byla dostupná, to neznamená nutně, že musí být otevřená, dostupná úplně každému, ale aby byla dostupná tak, že technicky je to možné a když získáte souhlas, což zejména třeba v medicínských datech není úplně jednoduché, tak pak se k ním už technicky dostanete. Aby byla interoperable, to znamená, aby bylo možné spojovat data z různých zdrojů a dělat třeba vlastní výzkum nad tím, že kombinujete nebo nějakým způsobem korelujete data, která vznikla nezávisle. A poslední reusable, že je můžete použít znovu, že například můžete znova zopakovat experimenty, které byly publikovány a tímhle způsobem ověřit, že vlastní výzkum byl v pořádku. Jenom zase pro ten kontext, například v oblasti life science za posledních 10 let bylo zpátky vzato více jak 25% časopiseckých příspěvků v těch časopisech, protože se ukázalo, že nikdo není schopen to, co je popsáno v těch časopiseckých příspěvcích, zopakovat. A protože naše věda je postavená na tom, že co udělá jeden vědec, má být jiný vědec schopen udělat znova, tak a 25% je poměrně hodně vysoké číslo, protože to jsou všechno prestižní časopisy, které si zakládají na tom, že review probíhá velmi korektně. A dokonce v oblasti lékařství je odhad, že až 80% klinického výzkumu, na základě kterého nám například předepisují léčiva, tak až 80% se vlastně nedá znova zreprodukovat. Což je takové docela nepříjemné sdělení. Oni naštěstí ty léky většinou fungují, takže asi nebude úplně. Ale to neznamená, že ten výzkum byl špatný. To pouze znamená, že není dostatek dat o tom výzkumu a právě ta FAIR iniciativa se snaží zajistit, aby těch dat bylo i poté, co ten vlastní výzkum skončí, aby ta data zůstala. No a v národních kontext, čili tohle jsou evropské mezinárodní kontexty, integrace těch infrastruktur, European Open Science Cloud a ty FAIR iniciativy k datům. Když jsem se zdržel, ať o nich už dál mluvit nebudu. A na národní úrovni české je, že v roce 2017 proběhlo hodnocení všech velkých výzkumných infrastruktur, to znamená i e-infrastruktur, a pro e-infrastruktury přišlo doporučení na vyšší úroveň koordinace, respektive integrace. A z toho nám teda vzniklo něco, čemu se za chvilku vyjádřím. Ten mezinárodní kontext, jenom zase demonstrace o té skutečné integraci probíhající jak na mezinárodní úrovni, tak potom i na národní úrovni v jiných státech, tak je třeba, zaznamenali jste možná někteří, že to není tak dávno, kdy dvě organizace, které spolu úzce souvisely a spolupracovaly, to znamená Giant v Británii a Terena v Holandsku, se spojily a vznikla Giant Association, protože tam také komise byla tím, komise nechtěla řešit, co vlastně přísluší komu a chtěla, aby se rozdělení mezi to, co dělá ta jakoby divize, co zůstává stále potomkem té Tereny a ta divize, co zůstává následníkem toho původního Giantu, aby si to řešili ty skupiny sami a pro ně existoval proto Evropskou komisi a ty, kteří poskytují peníze, existoval jediný partner, se kterým se domlouvají, co vlastně ty sítě potřebují a nemusí to drobit. Projektové konzorcium EUDAT, což jsou věci kolem práce s daty, tak vzniklo, jak si to byl původně projektová záležitost, několik projektů, které je platili. V současné době existuje CDI jako oficiální formální konzorcium, které se snaží ty původní partnery několika mezinárodních projektů dát pod hlavičku jedné právnické osoby, která pak je schopna vystupovat a zastupovat je jak vůči uživatelům, tak vůči komisi. Tady jenom letmo zmíním například zase v té jiné oblasti, která se nás dotýká okrajově, ale začne dotýkat víc a víc, je to Euro HPC, to znamená zase aktivity v oblasti toho high-end počítání, kde zase vzniká formální konzorcium s formálním zapojením zemí. Národní aktivity probíhají analogicky, asi nejznámější a nejhezčí případ je Holandsko, které mělo samostatné organizace pro síť, pro něco ekvivalentního tomu, co dělá u nás Metacentrum pro superpočítače a to všechno se spojilo před už řadou let do jedné entity, která má pořád tady tyhle nohy, pořád tyhle součásti, ale
koordinuje se vlastně zevnitř a nenechává se koordinovat zvenku přímo jako nezávislé vzájemně kompetující součásti. Protože snaha je zajistit, že to, co předtím soutěžilo o zdroje, o uživatele, tak vlastně poskytuje komplementární služby a jestliže budujeme infrastrukturu, tak ta soutěživost má smysl jenom do jisté míry a od jisté míry zase naopak potřeba zajistit, že ti lidé spolu spolupracují. IOSC samotný je iniciativa Evropské komise, která začala vlastně před už jako jak deseti lety, se už začalo mluvit o tom, že by bylo dobré nějak horizontálně i vertikálně propojit ty infrastruktury. V roce 2014 komise ustavila něco, čemu říkalo High Level Expert Group, která v roce 2015 vydala zprávu o EOSCu a to byl vlastně první oficiální komisní dokument, který popisoval, co to ten European Open Science Cloud má být. V září 2016 dokonce vyšla komunikace 178 European Cloud Initiative, což je jaksi nadřazená záležitost, kterou vydává komise s více či méně závaznými důsledky pro jednak její konání a pak pro potenciální konání států. A tady tahle komunikace 178, tak ta definuje EOSC, definuje EDI jako European Data Infrastructure, která v podstatě má poskytovat zdroje a cílem tady tohodle je, že se prostě ti, co vznikali a byli nezávislí, mají nějakým způsobem začít více spolupracovat, začít si více věřit a začít poskytovat pod jednou hlavičkou, což je ten EOSC, služby, které předtím byly poskytovány na často ostře kompetitivní bázi. Jo. Tady je jenom poslední krok bylo v roce 2018, takzvaný EOSC Launch Event, který proběhl shodou okolností ve Vídni a kterým se vlastně formálně ta komise odstartovala tady tyhle. Co ten EOSC, předseda té první High Level Expert Group, Baron Mons, který je současně člověkem, který velmi tlačí ty fair aktivity, tak ten tvrdil, že European Open Science Cloud je všechno, ale není to jenom European a není to jenom cloud, takže je to vlastně Open Science. A v podstatě představa je, že takhle vzniká nějaké důvěryhodné prostředí s otevřenými neplacenými. Neplacenými se nemyslí, že neplatí nikdo, vždycky musí ty služby někdo platit, ale neplacenými na místě uživatele. To znamená, že uživatelé přímo nemusí platit. Je to tak, jako když vy používáte naši národní infrastrukturu, stát ji platí, ale vy přímo neplatíte. Čili s neplacenými službami pro ukládání zprávu, sdílení, analýzu a schopnost opakovat výpočetní experimenty přes všechny možné vědecké disciplíny. Důraz, který teda tady není úplně tohle, ale to ukládání zpráva a sdílení to naznačuje, je důraz je na data. To je právě komplement k té FAIR iniciativě, že vlastně EOSC tvrdí, to, co je klíčové, je zajistit, že máme data, že ta data budou dlouhodobě uchovávána a že máme prostředí, které nám dovolí ta data zpracovávat. A že tohle prostředí budujeme společně a ne kompetitivně v tom, že použijte buď moji, nebo použijte buď jeho, ale nemůžete použít naše oboje. Což samozřejmě, když jedna skupina pak se rozhodne, že svoje data zpracovává s podporou dodavatelů služeb X a jiná podporou dodavatelů služeb Y, tak data těchto dvou skupin vlastně nejde společně zastávajícího stavu společně zpracovat, protože prostě mají naprosto jiné protokoly, naprosto jiná pravidla, naprosto jiné technologie. A EOSC se snaží toto odstranit, nadefinovat prostředí, ve kterém tady tohle bude a vlastně minimalizováno. Čili to, co se snaží, je jakási celoevropská federace, jak existujících, tak případně i nově vznikajících infrastruktur, což je zase značný nedostatek celého tohohle přístupu, protože na jedné straně se snaží dát dohromady, na druhé straně nabízí fragmentovaně jednotlivé služby, když budu mít chvilinku čas, tak je ještě ukážu, a zatím je otázka, jak z toho doopravdy vznikne nějaká infrastruktura, nevznikne z toho jenom hromada služeb, která ale stejně na úrovni vás, uživatelů, i nakonec nás, poskytovatelů, nepřinese reálně nějakou přidanou hodnotu v tom, že by to už bylo opravdu funkční.
To, co se EOS snaží, je zajistit interoperabilitu těch dat, to je souvislost s tím FAIR principem, to znamená v podstatě zajistit, že data mají k sobě metadata, která dostatečně precizně popisují, co ta data vlastně představují. A to jsou věci, které postupně dorazí i k nám, protože se dá očekávat, že i u nás začne být tlak, že když dostanete nějaký projekt z veřejných prostředků, takže se musíte postarat o to, že data, která z toho projektu vyprodukujete, budou také posléze k dispozici, a to dokonce i poté, co vaše vlastní projektové týmy skončí, vaši doktorští studenti a postdoci odejdou někam jinam, ale ta data mají přetrvat. A EOSC a na národní úrovni pak Infra se má snažit nějakým způsobem pomoci tomu, aby ta data bylo kde držet. To, co se EOSC snaží, je ta fragmentace právě tu integraci, která se nám dostala i do té České republiky, a nějakým způsobem to je takový elephant in the room, protože sice deklaruje, že je tam nedostatečná kapacita, ale současně komise říká, ale to musí státy zajistit vlastním financováním, aby ta kapacita narostla. A samozřejmě státy zatím jsou poměrně opatrné v tom, aby, já nevím, Německo a my jsme zesynchronizovali cykly investic do systému, protože prostě se řádově lišíme, několika řádově lišíme v objemech, a je vůbec těžké na té mezinárodní úrovni jakékoliv dohody tohoto typu dosáhnout. Čili toto je jedna z největších slabin celé té EOSCové. Komise se snaží ten EOSC nějakým způsobem podpořit. Tady je vidět celá řada vlastně etap projektových, to, co máte na té Y-nové ose, tak to jsou výzvy a označení těch výzev. Když si uvědomíme, že jsme na začátku roku 2019, tak vlastně jsme až po ten Infra EOSC 2 jsme se dostali, kde teď se podávaly projekty na konci minulého roku do Infra EOSC 5. Teďka zrovna v pondělí se uzavíralo Infra EOSC 2, což jsou projekty primárně vývojové. Některé z těch výzev mají sloužit k zajištění řízení celého toho systému, jiné z těch výzev jdou na budování infrastruktury a jiné z těch výzev jdou na vlastně podporu vývoje softwaru, vývoje služeb a podobně. My jsme zapojeni zejména v těch infrastrukturních, v jedné části těch Infra EOSC 5, ta dolní, a v té Infra EOSC 2 nějakými podanými projekty, u kterých čekáme, že bude. Předtím ty vyšší jsou potom zase Infra EOSC projekty, které se mají zapojit s komunitami. Tam zase se nám povedlo zejména spolupráci s komunitou kolem Life Sciences, ale máme i spolupráce s komunitami dalšími z environmentálních oblastí a podobně. Ještě tady jenom zmíním, jakýmsi klíčovým projektem první fáze implementace je projekt EOSC Hub, ve kterém my jsme. Ten tady byl, čo vidíte ho hned na té, my jsme i v tom EOSC pilotu, ale ten byl takový jako drobnější z tohohle pohledu. EOSC Hub je zajímavější, tak vidíte velikosti 100 partnerů, 33 milionů euro a 20 infrastruktur, z toho všechny ty významné e-infrastruktury plus celá řada dalších S3 infrastruktur. Zakládající členové jsou EGI, EUDAT a Indigo Data Cloud. To poslední není infrastruktura, ale je to konzorcium partnerů, které vyvíjí a doufejme, bude i nadále vyvíjet software. To, co je zvýrazněno, jsou aktivity, ve kterých jsme my jako Česká republika CESnet, CERIT-SC přímo zapojeni v tom, co s tímhle souvisí. A cíl je tady vlastně toho EOSC Hubu dát dohromady nějaké služby, které jdou přes těch 20 infrastruktur, a pokud možno přitáhnout i ty další, připojit do toho národní služby a vytvořit jakousi takovéhle schéma, které pak umožní na základě jednotlivých komponent vyskládat. Jenomže problém toho EOSCu je, že tak, jak je zatím koncipován, tak on předpokládá, že uživatelé si někde něco vyberou a pak si to v podstatě poskládají sami. Což jde proti tomu duchu, co jsme zatím budovali, kdy budujeme skutečné infrastruktury, kde uživatel už má nějaké portfolio služeb vzájemně spolupracujících vyřešené, nestará se o monitoring, nestará se o to, jakým způsobem se řeší chyby, jakým způsobem se dělají aktualizace a podobně. A tohle je věc, která se ještě v tom EOSCu bude vlastně hledat a vyvíjet. Já jenom tady mám, že EOSC a my, CESnet i CERIT-SC, jsou partnery projektu EOSC Hub. Aktuálně máme i zapojení v EOSC Hub PMB. Evropská komise na tom launch eventu ustavila jakousi řídící governance group
pro celý EOSC. Tam je členem, tam má jenom 9 členů, je velmi malá. A členem je doktor Hrušák, který je v současné době předsedou výboru ESFRI, toho celoevropského, takže máme i jako Česká republika přímé zastoupení vlastně v řídící komisi EOSCu, která má rozhodnout, kam ten EOSC bude doopravdy směřovat. Takže to je jedna z věcí, kterou my se budeme snažit s doktorem Hrušákem nějakým způsobem ovlivňovat tak, aby to bylo v náš vlastní prospěch. Tady je pochopitelně z toho EOSCu budou více a více jít věci na plnění cílů i na národní úrovni. Já vám tady jenom velmi rychle ukážu, doufám, že to zvládnu, tady, jak vypadá zase představa Evropské komise, kudy vy do toho EOSCu jako uživatelé máte jít. Ona nadefinovala nějaký portál, což je tady tohle, docela má speciální projekt, ve kterém teda my nejsme přímo zapojeni, který vybudoval tady tenhle portál, ten má propojit ty jednotlivé služby. A tady vám třeba ukážu, že tady je teda bez filtrování. Pardon, ještě já to vrátím zpátky, ten portál vypadá takhle. Ten tady prostě má kategorie jednotlivých služeb, když my si vybereme třeba výpočetní pro nás, zajímavé. Tady máme kolegy z Finska, tak když si klikneme tady na tohle, tak se nám otevře něco, čemu oni říkají zase marketplace, čili místo, kde si člověk má nakoupit. To placení je jiná věc. A tady je popis té služby, ale není tady ještě to, co bychom potřebovali, ten další stupeň, to, že už tu službu můžete přímo používat. Čili zatím ten portál je vlastně vstup na to, abyste získali představu, co je k dispozici. K tomu je komplementární katalog takovýchhle služeb, jo, tady 152 služeb a zdrojů, ale zase není to v té podobě, že tak, jak přijdete do metacentra, zaregistrujete se, počítáte, tohle počítá s tím, že tam provedete poměrně řadu celou dalších kroků a to je přesně to, co se musí v té další etapě celého toho EOSCu vyjasnit, jakým způsobem tohle bude dále pokračovat, protože buď se vrátí zpátky odpovědnost za zkonstruování IT infrastruktury třeba velkým uživatelským skupinám, anebo se nějakým způsobem přerodí ten základní smysl těch distribuovaných e-infrastruktur a bude to fungovat podobně, jako to fungovalo vlastně doposud. Tak a já tady mám poslední věc v tém čase, který mám, a to je, pardon, tak to jsem odskákal. Takhle. A tady, když jsem řekl EOSC a my, tak tady je naše zapojení v tom klíčovém projektu a teď se dostaneme právě na tu národní úroveň. Už zmínil Mirek v tom úplném úvodu a já jsem to tady zmínil také. Hodnotící komise výzkumných infrastruktur, která byla pro ty e-infrastruktury stejná. V roce 2017 všem třem e-infrastrukturám, to znamená CERITu, SC na Masarykově univerzitě, CESnetu a IT for Innovations na Vysoké škole Báňské technické univerzitě Ostrava, doporučila, aby zvážili užší koordinaci až integraci těch infrastruktur. Nikoliv překvapivě členem té komise byl člověk, který se intenzivně podílel na spojení infrastruktur v Holandsku. Proto jsem to tady také zmínil. Ministerstvo postupně dospělo k názoru, že vlastně ta idea integrace se mu líbí. Je to také podloženo tím, že v národní roadmapě české cestovní mapě velkých infrastruktur jsme měli 53 infrastruktur, což nechápala žádná ani velká země, že ten počet je příliš veliký. Takže samozřejmě jedna z možných cest, jak snížit ten počet a nemoc ublížit, je, že požádáte některé infrastruktury, aby se spojily, takže opticky počet se zmenší a fakticky se nic nezmění. To se právě ministerstvu extrémně zalíbilo, takže najednou v průběhu roku 2018 převzalo tu myšlenku té integrace jako svoji a požádalo všechny ty tři infrastruktury, ať to vezmou vážně, což nakonec dospělo do toho, že v září 2018 se ředitelé všech těch tří infrastruktur rozhodli, že budou souhlasit s návrhem ministerstva, že místo nich vznikne jakási zastřešující, nebo místo, to je ještě složitější, že prostě na národní úrovni vznikne jediná konzolidovaná národní infrastruktura, kterou
jsme se s ministerstvem domluvili, že se bude jmenovat e-infra.cz a že ministerstvo bude už vůči nám vystupovat jako vůči jedinému partnerovi, že na nás nějak netlačí, jak si tu organizaci zajistíme, ale například jako speciální krok udělalo, že tu připravovanou tehdy OPVVV výzvu pro investiční záležitosti velkých výzkumných infrastruktur rozdělilo na dvě části. Jedna, která je dedikovaná pouze pro e-infrastruktury a ve které se očekává, že přijde právě jeden projekt, který dá tady tyhle, a druhou, která je pro všech ostatních, oni teda zredukovali ještě některé, takže pro všech ostatních 47 infrastruktur. A to zase jsme brali jako vstřícný krok z ministerstva, že my vlastně nesoutěžíme, respektive ono dopředu řeklo, kolik peněz můžeme dostat, což teda říká i těm ostatním. My jsme v tom září dali nějaký text, který se stal součástí nové aktualizace cestovní mapy velkých infrastruktur České republiky. Ta byla vládou schválena myslím, že v prosinci 2018, čili tím vlastně ta e-infra dostala i oficiální vládní požehnání. Forma, jak jsem říkal, ministerstvo na nás nijak netlačilo, co chce, takže forma, kterou jsme se dohodli, je, že to vznikne konzorcium, což znamená žádná nová právnická osoba. Je to konzorcium tří subjektů, CESnetu jako koordinátora, Masarykovy univerzity a VŠBTUO jako partnerů, kteří tam vnášejí ty dosavadní své infrastruktury. My v současné době pracujeme na tom, že dokončujeme konzorciální smlouvu tady tohodle nového, tady této nové infrastruktury a připravujeme ten investiční projekt, protože ten bychom rádi někdy na přelomu dubna a května opravdu ministerstvu podali, abychom měli zajištěno financování, investiční financování. A samozřejmě vedle toho připravujeme také kroky, které vedou k tomu, abychom začali pracovat jako infrastruktura, to znamená, již na podzim, potom září, v říjnu jsme ustavili nějaké pracovní skupiny, které průřezově přes ty tři infrastruktury začínají hledat společné věci i věci, ve kterých se lišíme. Pro přípravu OPVVV jsme nadefinovali tři klíčové aktivity, které v podstatě odpovídají sekcím do jisté míry, které tady jsou. Je to síťová infrastruktura, distribuované výpočetní zdroje, co zatím znáte pod tím pojmem metacentrum, datová úložiště a implicitně je tam i čtvrté, to znamená ten superpočítač, ta špička toho výpočetního výkonu, ale protože z této výzvy OPVVV nebude další upgrade toho superpočítače realizován, protože tam nebyl na to období plánován, tak to nebude součástí tohoto projektu, ale samozřejmě v našich společných diskuzích je to jaksi součást celé té. Připravujeme koordinaci nákupů a co vlastně tím chceme vám poskytnout. Chceme, tak jako jsem to zmiňoval u toho EOSku, ale tady tedy opravdu na úrovni těch fungujících a běžících infrastruktur, snížit tam, kde existovaly, pokud možno úplně odstranit, technologické překážky mezi zdroji, které jsou v současné době poskytovány těmi třemi součástmi e-infra.cz. Zajistit koordinaci nákupů, tak abychom zbytečně nekupovali stejné věci. My už tuhle koordinaci leta děláme mezi CESnetem a CERITem SC. Teď se začínáme domlouvat i s IT for Innovations, abychom jaksi dosáhli opravdu národní koordinace a měli dostatečně široké ve smyslu technologií i dostatečně výkonné portfolio a neměli jenom frcky, které prostě vychází tak, jak když rozdělíte ty peníze na jednotlivé zdroje, vám nic jenom nezbývá. A začali jakési přípravné fáze, to je otázka těch pracovních skupin, co jsem zmínil, na sjednocení postupů a služeb, například v otázce podpory uživatelů, zejména ti, co by chtěli třeba dneska používají IT for Innovation, zároveň pracují v metacentru, aby se jim postupně ten systém zlepšil. Pracujeme na tom, co bude možné dosáhnout v oblasti registrací identit a celého toho autorizační infrastruktury a zejména sdílení datových úložišť, protože tohle je samozřejmě věc, kterou očekáváme, že nám z té Evropské komise a přes ten EOSK a FAIR iniciativy začne tady poměrně silně prosakovat a my chceme být připraveni, aby až na vás dopadne, že když dostanete financování z komise nebo dokonce i na národní úrovni, že musíte mít někde uložená data, musí ta data být zpřístupněná, musí odpovídat FAIR principům, tak abyste v nás měli partnery, kteří vědí, o co se jedná a jsou připraveni vám tady s tímhle pomoci. Oni vám to za vás kompletně neuděláme, ale můžeme udělat celou tu technologickou část. Takže tím bych asi takhle skončil. Přešvihl jsem jenom o dvě minuty, tak tohle
Děkuji a pokud já to budu celý den, takže když budete mít nějaké otázky, tak můžete přímo za mnou.